Jair vlapa brida, tebre chudejča. Aj depene, no depene. Udmíra purada. I každý máte jave, naša keráča. Tak jako bez prostu tam máš větší, no. I diabelu javí, chlebalica. Na internete každý podle Já jdu chlebalica, rodiáky. Cigáni hned tě budou žádný. Ty nám cigáni, ty. Tak Romové. Ty okna bakina, i darotina No, aby mera. viděli tvoje to. I darotina mera. I dinaj mamu dinaj, i maky moja. I madara to zmruča, paleme tu. A děda taky má dobrý hlas. Ale děda taky dobře zpívá, pozor. Dneska nikdo nedělá koledy, ne? Koledy? To říkal za přípravu. Koledy. To je saume. Ano. No, ale už toho si nechodí tam. Internet vás uvidí v celý svět, lidi. Dědo. Tak. Ale tady to máme, jo? Všechny radíky. Moje. Co? To naši odsadují. Všechno. Ty to je hustý. Je hustý. Protože moje odpověď a je to stejná a nemůžu to ani vysvětlit. Táto to nedělá chlap, to dělá ženská dělá. Ale ono na jedno, Čereťoviče. Nechala plést, akurát Jan si drží. Co je Kara? Co je Pavlína jí? Ona ji nevychovala. Ta srdce ji nebolí. Tak. Abych moje děti nenechala, kdyby zlato ze mě opadalo, abych nenechala své děti. No stejně dělala, co chtěla. Ale už děti. To ti zaplacený, jo. Kde zapalovat? Kde zapalovat? Jo, tak má za to. To na mě nedáváš, ty. Na tatínku. Doj, to je plíňák, to je plíňák. Skvěle, já bych chtěla. Ty mi kýry dávou, kýry dajou. Vyzkoušíš? A my na kvědům, že jsou je. Na popolušku. Na zebe bouchoviny. Ne, nesmíš tam, nechci tam, není to Takhle jdem, takhle.